Zdravím. Vlask té planetové převodovce. No, jak jsem včera přemýšlel tou planetovou převodovkou, tak večer, protože jsem čekal na start Falconu 9 s astronauty na ISS, první komerční CR mise, že jo? Kdo ví, ten ví, kdo neví, tak neví, je jedno. Tak, protože jsem čekal, než to, že teda zapálí ten táborák a odstartují, tak jsem si řekl, že jsem vrhnu na tu převodovku. Samozřejmě jsem použil ty data, které ten autor té převodovky prostě udělal, ale vlastně jsem si to hodně jako předělal. Ty převodové poměry jsem zachoval, ale přeházel jsem si vlastně pořadí těch kol. Nemám to na střídačku, mám tady vlastně dvě sady ozubení na první převod a tři sady ozubení na druhý převod, jo. No, mám tady i jinak udělaný ten střed, jo, takže jsem si to prostě udělal trošku jinak, tady by pak mělo jít ložisko. Je to úplně první test zvětšený oproti tomu originálu na 200%, úplně první prostě test, jo, tady pak samozřejmě bude šestihrán, tady bude mnohem tlustší hřídel, kde bude pak nějaká ta řemenička GT2 nebo jiný modul. To spíš záleží podle řemenů, nevím, jo, prostě první test, jo, no. Takže jsem to začal na tom pracovat a asi za 2 hoďky jsem si to takhle vlastně upravil, přeházel ty kola a vymyslel, jak by to asi tak mohlo fungovat. Jo, s tím, že tady vlastně ten první pár je ten pevný, ten spojený s konstrukcí a tady ten ty tři sady toho ozubení, pak je ten převod dopomala, kde na konci pak mám ten normálně ručně vymodelovaný ten GT2. Uvidím, jak to bude fungovat. To je test. Já to mám dělat na 10 mm, ale radši bych možná i širší. Nevím, jo, test. Tohle tady má stát, takže tady se to pak nějak připicne ke konstrukci, jo, toho tanku do té vany, nějak tak, ale spíš to bude součástí. Že součástí tohoto asi bude rovnou držák motoru, jo? Že tady bude nějak kulisa motor, to nevím, to bude až v další fázi. Jo? Takže takhle jsem si to prostě vymodeloval, vidíte, jako tady těch kroků nebylo málo, jo? Od otevření toho originálního souboru. Takže jsem si to takhle prostě vymodeloval a včera večer v noci v podstatě. No a dneska to chci vytisknout. A je toho dost, takže jedna z výhod toho, že prodáváte 3D tiskárny, je ta, že máte většinou dost 3D tiskáren. Když potřebujete rychle vytisknout něco většího nebo členitějšího nebo něco, co má víc dílů. Vymodeloval jsem to asi moc velké. Jo, tohle určitě na tom tanku přímo použitelné nebude, ale myslím si, že jsem to udělal moc velké, že to se mi tam nevleze, ale vytisknu to, uvidím na tom, jak mi ty zuby do sebe pasují, uvidím další věci, kterých jsem si při modelování nevšimnul, přiměřím si to nějak do toho tanku a prostě se to pak všechno líp představuje. Jo? A když to bude fungovat, tak si to tady nechám jako vzorek 3D tisku, jo? Planetová převodovka, těch není nikdy dost. Vymodeloval jsem to, jak říkám, dost velké, takže už z toho hlediska je to náročné na dobu tisku. Tohle nemůžete švihat úplně super rychle, protože ty zuby samozřejmě potřebují, aby trošku to vypadalo. A dále, jak je to velké, je to hodně dílů. Když jsem si to dal vytisknout jako, nebo naslajsovat na tisk jako najednou, tak mi to vycházelo nějakých 30 až 40 hodin, tak nějak. Což je dlouho, jo? Já na to nemám čas tak dlouho čekat, nebo nemám čas. Nechci tak dlouho čekat, jo? Večer jsem to vymodeloval a nejradši bych to už dneska odpoledne nebo večer měl vlastně další den smontované, protože jsem na to hrozně zvědavý, jo? No, takže výhoda více tiskáren, jo? Takže jsem to prostě rozložil na různé tiskárny, jo? Takže tady třeba se tiskne na krátkou stůl verze 4, je to filament z na3D.cz. Taková slušná čína, to je ten, ze kterého tisknu ten tank třeba, jo, PLAčko, to je slušné PLAčko, jo, jako, je to čína, jo, filamentum to není, ale
ani plasty mladéč, ale slušná, poměrně spolehlivá Čína. Používám ji hodně. Takže tady se tisknou planety 1 a 2 a tiskne se to teda z PLAčka na Adalindě, čili vybavený Ender 5 vším, jo. A je to ještě jedna z prvních Adalind, jo, to je tiskárna stará už skoro rok. Vrátila se mi sem na, právě na výměnu extruderu za verzi 4, na upgrade. A to, že to je jedna z prvních Adalind, poznám, že tam je ještě černobílý, teda LCD display, jo, není tam ještě ten barevný dotykáč, jo. Já jsem ty dotykáče začal dávat až časem, jo, takže Ender 5 Adalinda, krátký extruder a planeta 1 a 2. Tady vedle na deltě s moskytem se mi tisknou ze stejného filamentu, ale z transparentního, se mi tisknou planety 3, 4, 5. Všimněte si té rychlosti. Rychlost je 85 mm, vrstva je 0,2. Rychlost je 85 mm za vteřinu. Na vnějším perimetru, což jde teď, zpomalení na 35 mm za vteřinu. A infilm mám zpomalený, myslím, na 60 mm za vteřinu. Ale hlavně rychlosti jsou těch 85, to jde teď, 35. Zajímavé je, že tady jsou ty rychlosti stejné. To nastavení těch rychlostí je stejné, ale samozřejmě ta konstrukce tiskárny jsou úplně jiné akcelerace jerky tady u té v podstatě high-endové delty a u Enderu 5. Jo, tohle je dlouhý extruder, tohle je krátký extruder. Respektive tohle je totiž taky krátký extruder, ale motor je bokem, jo, s bobdenovým náhonem, jo, ten zesty. Jo, čili je to krátký extruder, ale ohledně hmotnosti hlavy je to jako kdyby byl dlouhý, jo, takže tady je prostě o 200 gramů míň, jo? Takže to samozřejmě je znát. Tady na jiné Adalindě, taky jedna z prvních. Mimochodem tohle je ta, co byla tak strašně zapráskaná. Tak tady se tiskne... Co se to tady tiskne? Tady je takový filament Print with Smile, to jsem teď vzal na zkoušku, docela se mi to pozdává, metalický green, myslím, že z NCCZ to mám. A to je, jo, už vím, to je slunce z té planetové přírodovky, čili ten střed, ale je to vlastně ta slunce část, ta, která běhá po hřídele. Tam to slunce je tady vlastně rozdělené na dvě části. Část hřídele a část vnějších kroužků. To vám teď nebudu vysvětlovat, ale prostě je tohle část slunce, z toho filamentu, zase Adalinda, zase zkrátku mistrovna verze 4. A proč to tady tisknu s tím komínkem kolem toho, což se teda většinou používá spíš pro tisk více hlavami nebo více tryskami. To je proto, že tady tisknu jenom, jak jsem na té deltě a na tom předchozím Enderu 5 tiskl ty planety, jo, tak tam byly dvě nebo tři, jo, čili tamto chlazení je zaručené i tím, že se tiskne jeden díl, druhý, jo, že je to na střídačku. Tady se tiskne vlastně jenom jeden, jako když tisk, jeden sloupeček, tak abych tomu tisku přidal čas, tak kolem toho tisknu tady tu sukínku, jo, abych v podstatě přidal čas tomu výtisku před další vrstvou skladnou. Je to velice takový primitivní a funkční způsob, jak zvýšit kvalitu toho výtisku, obzvlášť u takového členitého, jako ty ozubení jsou, když tam těch dílů není víc. No, samozřejmě jde to jinak, jo, tohle já prostě používám, protože to tak mám oblíbené. Takže to je další Ender 5, jo, další Adalinda, zase jedna z těch prvních. Na tomhle Enderu 5, což není Adalinda, ale je to Ender 5, zase s krátkým extruderem, zase s BL Touchem, ale je tam tryska 0,25, tak tisknu další díl. Tohle je červená plasty mladeč. A zajímavé je, že tady je tryska 0,25, jo. A stejně to přes ní prdím 0,4 tloušťku extruze, protože se mi prostě nechtělo měnit trysku. A 0,25 výška vrstvy. A je to teda, co za díl? Kroužek pevný.
je takový ten kruh. V tom pak běhají ty planety, že jo? Jo, tak tohle je ta pevná část, co je pak zafixovaná. Je to tak? Jo, jo, tohle je ta část, co se netočí, jo. A jinak ohledně tiskárny, Ender 5 krátký, extruder verze 4 BL Touch, Ender 5. A je tam, nemýlím-li se, deska, jo, mini E3 V2, 32 bitová. Jo, kterou jsem nahradil ty předchozí verze 1.2. Jo. Tichoučká deska. Jeden z možných upgradeů Ender 3 nebo Ender 5. Tady na obyčejném Enderu 3, nebo obyčejný, není zas tak obyčejný. Je tam stejná deska jako na tom předešlém Enderu 5, čili mini E3 V2, tuším. Určitě tam mini E3, myslím, že je tam V2. Zase krátký extruder V4, zase BL Touch, zase ten docela slušný čínský filament, tentokrát bílý, a tiskne se část, zase stejná rychlost, všude mám stejné rychlosti, jo. Tiskne se část, kroužek pevný. Do tohoto, pak vlastně tohle přijde nasunout, pak tady na tohle, jo, to vám pak ukážu. A u téhle tiskárny je zajímavé, co... Jo, zákazník tam vlastně řešil, že mu nešli vytisnout dozubené kola, takové velké. Takže mi to dovezl, jakože je něco s tiskárnou, že mu to furt tiskne na místě. Musím říct, že v poslední době se mi tady sešlo několik tiskáren, které mi zákazníci přivezli, jakože jsou vadné. Ve všech případech to měl akorát špatně naslajsované. Tady například na verzi s touhle pružnou plastovou podložkou, která samozřejmě nepatří těm nejpřesnějším, byl problém, že ten tisk byl s první vrstvou o výšce 0,9 mm, myslím, že tam bylo 0,9, což s 0,9 trefit perfektní první vrstvu na Enderu 3, ještě s touhle podložkou je opravdu kumšt, jo? Takže ta vrstva byla nízká, ten vlastně tisk, ta tryska se ucpala v podstatě tím tiskem, jo? Pak to dál prostě extrudovalo. Zákazník měl podezření, že mu to vlastně nejezdí nahoru, jo? Ta tiskárna. Jo? Já jsem to prostě přeslajsoval, na nic jsem nesahal, jo? Jenom jsem si objel vlastně rohy, jo? Zkontroloval jsem si, nebo překalibroval jsem si výšku trysky nad podložkou, která byla snad -0,3. A ještě jsem teda vyměnil kartu, někdy se stává, že záhadné závady tisku jsou způsobené vadnou SD kartou, tak protože ta SD karta hlásila, že by chtěla opravit a šla opravit, tak jsem radši dal novou. Každopádně jsem to přeslajsoval a pak jsem ty kola tady takhle. Dvojice se tiskla 7 hodin, jo, takže vidíte, jeden za druhým, jo. Prostě to tiskne. No a teď jsem tam dal tisknout tady tohle. Takže to je Ender 3, krátký extruder BL Touch Mini E3. A vedle je klasická Adalinda, už s barevným displejem. Mně napadá, že tam ta předešla vlastně byla taky s barevným displejem. Jo, to je jedno. Adalinda s barevným displejem už, čili SKR 1.3 nebo 1.4, teď nevím. A ovladače 21.30 nebo 22.09, používám oboje. A zase krátký extruder verze 4 s BL Touchem. Tady mám gumičku, protože tady jsem zapomněl ještě něco na BL-tači odsvaknout, takový kousek, aby to nedrhlo o ten ventilátor, to je moje chyba. Ale na funkci rostlináře to vliv nemá, to se pak dá ještě dokupy. A je to modrý Gambird PLA a díl je, co to je? Tohle jsou vlastně pohyblivé ty kroužky, jo? Jak jsem tiskl na tom předešlém Enderu 5 pevné kroužky, tak tohle jsou pohyblivé kroužky. Ale tady se mi to dotisklo. No a tady už to bude brzo vytištěné. Asi tu hřídel slunce dám tisknout sem. Je to přece jenom nejrychlejší. A tady jsme už taky v nějakých 70%. Prostě... Když děláte nějaké složité projekty, větší tisky, více tiskáren, je prostě, jak bych to řekl,
mám zákazníky, kteří ode mě mají úplně obyčejné Endery 3 a mají jich několik, 3, 5, 10, protože potřebují co nejlevněji, co největší počet současně tisknoucích trysek, abych tak řekl. Tak, tohle se nám tu vytisklo. 3 hodiny, to je docela slušné, ne? To je ta tryska 0,25. Ta rychlost, jak jsem říkal, je 80 mm za vteřinu a zpomalení na vnějším perimetru na 35, ne na 35 mm, ale na 35%, což je zhruba 30 mm za vteřinu. Takže ten kroužek je hotový, ještě je to teplé, ještě to nejde. To jsou ty pevné a tady se mi tisknou ty pohyblivé. Jo, to je taky, jo, 80 mm. A vnější perimetr je 30. Ještě to pojede 34 minut. A tady se mi taky plastý mladéč modré, pro tentokrát je na mašinku Tomáše, to je vnučin filament, já jsem si ho půjčil. Tak tady už je to vysoko 115 mm, ještě půl hodiny. A to je vlastně to slunce, to je ta hlavní středová hřídel, ta nejdelší. A zase tam tisknu vlastně kolem toho, jo, tu košilku, abych prostě přidal vlastně tiskový čas, jo, ale zase ne tolikrát, jako kdybych to tiskl dvakrát. Jo. A to je taky 80 mm a vnější perimetry 30. Jo. To jsem zvědavý, jak to bude vypadat, až se to odloupne. No a poslední díl se mi tiskne tady na deltě a to je ten, řekl bych, pohyblivá část toho pláště, je to teď 60%, a tohle je 110 mm a zase 35% na vnějším perimetru, jo. Zase mohl bych to pustit i rychlejc, ale potřebuju, aby mi tady ty zuby dopadly vevnitř docela dobře. A tady je, to nevím, na kolik to bude funkční, to je test, už teď vidím, že jsem to měl udělat hlubší, je GT2 ozubení, GT2 modul na ozubený řemen. Jo, ono by to fungovalo, ale udělám to prostě hlubší, jo, to není problém. Jak si to vymodeluju, takové to budu mít, jo. Součást toho testu. Takže tak, a tady mám vlastně vytištěnou tu část pevnou toho vnějšího pláště. No to pak uvidíte, jak to budu skládat. Tohle se tisklo na obyčejném Enderu 3, nebo na Enderu 3 vlastně s krátkým, jak si to dělám. Taky 80/35. A tohle je teda 110/35. 110 mm krát 35%, jo. Filament taky PLA na 3DCZ. Tak, pevný kroužek vytištěný. Tohle je vlastně, že vevnitř běhají ty planety uprostřed slunce. A tady je to, tady je někde, tady. Je ta jednička, tak tady vedle. Je to rozdělené, čili se to dá vlastně rozevřít, jo. Aby se tam dali, prostě, aby se usnadila ta montáž s tím střížkovým ozubením, to jde buď takhle, anebo že se to vlastně rozdělí na ty jednotlivé půlky. Ale takhle je to udělané, takhle to mám vlastně skopnuté od toho autora. A teď jde o to, jak jsem, protože samozřejmě, když tam běhají ty planety, tak to nemůže být takhle volné, že jo, to by se rozevřelo. Takže právě na to, to mám většinou stojené na tři, tady takovýhle vlastně zase vnější kroužek, který to vlastně sevře. A teď mi jde o to, jak jsem to vymodeloval a jak jsem odhadnul ty. Doufám, že dobře, jak jsem odhadnul ty jakoby offsety, jo, okolik tohle naběhne, respektive stáhne, okolik tohle naběhne. Nesmí to být ani moc těsné, musí to jít nasadit pasentně, a nesmí to být samozřejmě moc volné, jo, takže ono je to takhle, tady jsou ty perka, nebo jak to říct, ty pera, ty zámky kolem dokola pera, které jdou tady do těch
vybráni v tom protidíle. A právě vidíte tady, jakoby jeden chybí, jo? Ono je to napozicované vůči sobě. A to je právě tady, jak je ten spoj, tak na místě toho spoje to perko chybí a tam patří... No, tak jsem zvědavý, jak mě to tam bude nasadit. Taky to jde blbě s tím mobilem v ruce, co vám budu vykládat. Takže tady je ten spoj vidět. No, takhle nějak... Jo, super. Super. Parádní. Ono jak tam budou ty kola, to bude další, jestli tam ty kola nebudou moc těsně nebo volně o ty planety a to slunce. Ale takhle se mi to líbí, jo. Se určitě neprotočí. Mohlo by to být malinko těsnější, ale o moc ne. Ne, je to dobré, je to dobré. To je prostě, kdyby tam bylo o desetinu míň, tak už bych to tam nedal. Tohle dobrý. Tak uvidíme, jak pak ty větší, to jsou ty pohyblivé kroužky, na kterým na tomhle právě bude nasunutý ten díl s tím GT2 ozubením. Tohle bude vytištěné za 12 minut, za chvilku. No, jsem zvědavý. Dotiskla se hlavní část toho středu, hlavní slunce, takže tu sloupneme. Tady to mám spojené totiž, aby se mi to, když to tisklo nahoře ve výšce, tak aby se mi to ne... Aby měl pevnější základnu, tak jsem tam dal takovou podložku, kterou musím ochroustat. A to neudělám jednou rukou. Tak, tady je to zbavené. Sem přijde nasunout ta oběžná část toho slunce, tohle je pevná část toho slunce a tady je, to je teď tady jenom, abych to mohl vyzkoušet, abych to mohl upnout do skličidla, do vrtačky, jo. Pokud to bude fungovat, jo, samozřejmě pokud to bude fungovat, tam pak bude zase pastorek nějaký z GT2, asi z GT2, možná s větším, ještě nevím, no. Ale jo, vytisklo se to, já myslím, hezky. Na Adalindě. Jste byli zájem o takovou Adalindu, tak kontakty máte pod videem, samozřejmě. Takže, tady vlastně je ten pevný kroužek jedna, jo, já už to mám sestavené. Poprvé je to hrůza, jde to pak líba líp. A tady vlastně jsou rysky na obvodu, a to jsem nevymyslel já, jo, to vymyslel ten autor, na pozicování. Jsou tady čísla, to je pořadí těch planet, a pak jsou tady takové rysky, v podstatě pro usnadnění toho sestavení. Jo. Ono to totiž není úplně jedno, jo, protože vlastně tahle hřídel přes planety, které se odvalují, toto se nehýbe, jo, ten červený měšek se nehýbe. Čili to slunce přes planety otáčí tím druhým pláštěm, který se mi ještě tiskne. Tady vevnitř, jak je to slunce, ta modrá tyč, jo, tady ta hřídel de durch, jo, tak oni ty zuby, jestli to tam bude vidět, zkusím trochu rozevřít, ty modré zuby světlo, jo, vidíte, jsou jenom tam. A tady pak jsou ty zelené, ta zelená část slunce, která je na té modré volně otočená. Čili modrá hřídel otáčí planetami, slunce otáčí planetami a planety kolí s jiným ozubením než tady. Jo, tady je jiné ozubení. Tady na těch dvou polích jiné ozubení, než na těch třech. Já jsem to právě přeházel, než to měl ten autor, aby se mi s nás přenášel ten točivý moment. Jo. Čili tady jsou jiné ozubení na těch planetách než tady. Čili modrá hřídel slunce otáčí planetami a planetami pak zuby s jiným modulem zase otáčí tím vnějším pláštěm, na kterém jsou pak ty GT2 zuby na ten řemen. Jo. A tady uprostřed je vlastně pohyblivý, ten zelený, zelená část slunce, nepropojená s tím modrým sluncem, abych tak řekl, co to těžko vysvětluje. Tak vlastně to je tam proto, aby bylo co nejvíc zubů, které se vlastně dělí o ten točivý moment, jo? O ten pohyb. Jo? No.
Jo. No, já tam pak dám i ten druhý kroužek. Ten, který se právě má hýbat, a podíváme se na to. Je to hlučnější než ta malá, je to jednak proto, že to je větší, a jednak proto, že to mám těsně, že to mám volnější, jo. Tu finální možná udělám trochu těsnější. Ona se tam dá vazelína, tak se to trochu stiší. Teď je to ještě na sucho furt, ale je to větší, je to volnější, protože je to trochu slyšet. Ale samozřejmě pořád je to tiší než ten můj Orloj, co tam teď mám. Ale Orloj rozhodně funguje, tady není řečené, že tohle fungovat bude, jo? To je pokus, hraju si, jo, protože víte co, kdo si hraje prej nezlobí. Nevím. Manželko, je to pravda, že kdo si hraje nezlobí? Ale někdy zlobí. Někdy prej zlobím, no. Jak to vidíte. Člověk se dělá s planetovou převodovkou a tak jo, jdu pro ten druhý kroužek. A slyším, že se mi dotiskla na deltě to vnější pouzdro. Tak, tady mám vytištěný ten, co se bude točit. 660x zpomalený. No, tady bych měl mít taky někde ten šef. Šef. Kde je ten šef? Šve, kde jsi? Tady je. Jo, docela to funguje. Tak jo, já to tam zkusím navléct. Uvidíme. Tak, nasazeno. Tohle držím a když tím točím, tak vidíte, jak se ta dvojka oproti té jedničce posunuje. Jo? Prostě jednak u 660,4,1 nebo kolik. 66,41. A mám to zbytečně volné. Příští verzi se to udělá pevnější. Teď tam zkusím nasadit teda ty pláště, které vlastně sevřou ty věnce vnější. Tak jo, zkusíme to sesadit. Takže kde máme číslo? To je číslo, tady je šéf. Takže tak. Taky mohlo by to být malinko těsnější, to je dobrý poznatek pro příště. Tady mám šéf a tady hledám vlastně místo, kde nemám tady vybrání pro ten zámek, což je tady. Tak. Takže, idea je taková. Tohle je upevněné ke konstrukci, tady mám vytištěný ten GT2. Ten jakž takž funguje, ale zkoušel jsem na to dát řemen, ale musím to zbudovat trochu hlubší, jinak to funguje na to, že se to tisklo 110 mm za vteřinu, samozřejmě ve zpomalení na vnějších perimetrech, tak se to vytisklo docela hezky, teda hodně hezky. A další zuby, asi větší modul a řemen, teď to mám udělané na 10, jestli sežím třeba 15, tak bych to udělal i větší, jo. Ale možná by byl lepší větší modul. No. No a tady bude náhon, který samozřejmě tady bude kladka, tady bude vedle motor, pak se na to podívám ještě v tom tanku. A ono se to prostě točí. Je to hlučné, protože to mám volné, to se upraví. A ještě je to jede na sucho, když to namažu, tak to taky udělá hodně. Tady je v bočnici díra pro ložisko na tu originální převodovku. Takže to bych využil, si myslím, tady na tu hřídel, tady by to bylo ukotvené. Takhle by to mohlo v podstatě být. Ono se to tam vleze, délkově taky, motor by byl někde tady vedle, přes řemen by poháněl tady tu hřídel, ale samozřejmě silnější tohle, jenom abych to dostal do vrtačky. No a když se to tam bude točit, tak přes řemen to vlastně bude pohánět. Samozřejmě zase jinou kladku, ne tuhle zubatou, ale prostě zase z GT2. Mohlo by to fungovat, jestli tam ten řemen projde. Taky to možná zmenším, jo, ale na první pokus dobrý. Teď to zkusím namazat. Jo, hýbej se. Teď to zkusím namazat a zkusím to pustit s vrtačkou. Tak, když jsem to namazal, tak se to výrazně stišilo.
ale udělám to trochu těsnější. Jo, je to... Plné točky. Zpátečka. U té normální rychlosti nějak takhle. Je to, víc slyším tu vrtačku než tu převodovku. Když se to dá ještě trošku těsnější, aby to tam méně hrkalo. Ono taky, já to teď vlastně mám upnuté tady a celé je to volné, ale ve výsledku, vlastně ve finále, ta druhá strana bude taky založiskovaná. No, takže takhle nějak to tam pak bude. Akorát já se tam s tou vrtačkou teď nedostanu. No, ale myslím, že jste to pochopili, že jo, jak to myslím. Takže před 20 hodinami jsem mi začal modelovat. Samozřejmě jsem použil ty data od toho autora, jo, ale 3 hodiny jsem modeloval a teď už mám tenhle prototyp, docela se mi to líbí, takže udělá se fáze 2. A tohle si tu nechám jako takový vzorek 3D tisku. Tak, kde mám ruku? Čau!